Tak, omrkneme ležan, kdy teda je vidět, že už tady nechávají všechno těsto, co tam měli, protože samozřejmě je snužka, že jo, začala, takže omrkneme, ale říkám, tady na Vysočině můžou běžně lítat tak ty 2-3 dny, takže tady je to trošičku o ničem jiným. Já jsem začal z téhle strany, tady už je vidět, že tam něco ukládají, jo, třpičí se to tady. Včelstvu teda umožním všude už běžně do, tady taky jo, se to krásně lesklo. Včelstvu teda umožním všude do medníku, čili tady doskládám souše, který jsem si za sebe nachystal. Teď to jenom otočím, patří obráceně. Já jsem to otáčel kvůli zásobám. Jo, tady vidíte, doplněno, no. Cukerny vybrány a doplněno novýma zásobama, tak to myslím. Takže tady už je plot, koukám. Pil a plot. Jo, proto vím, že třeba s příkrama to nejde přehnat. Oni ve chvíli, kdy začne snužka, tak je prostě, toho prostě nechcou, toho nechaj být. Tak, tady vidíte otevřený plot. Zavřený plot. Už teďka vím, že jim tady přesunu souše mezi to. To má být už teplo. Sice má být pak zase přeháňky, deštivo, ale až ke konci týdna, takže budou moc lítat. Tak, tady vidíte taky zaplodováno krásně. No. Takže to už je kolik dva? Zaplodovaný. Jo, tady máme taky plot otevřený všude. Čili matka by nebyl problém už najít. Snad. No, čeličky jsou hodňonky, protože samozřejmě počasí je dobrý, snužka je. No, tak tady máme taky otevřený, zavřený plot. No. Ona tady měla před asi 3 týdnama týden vynechávku v plodování. Hodně tady byla zima na Vysočině, celkem dost velká. Tady bylo fakt -5, mě zmrzly normálně květy na stromech taky, tak jak na jihu. Takže i tady jsem to schytal. Prostě se nám vrátila zima na chvíli, ale vidíte sami, ona to rychle dohání, ta matička. Jo, a tady pak vždycky je ten rozvoj raketový. Tady vidíte matičku. Jo, já svému výchytku. Tady. Tak pojď. Teď tě nezraním někde. Vždycky nechám zavírat hodně pomalinku. Protože se bojím. Tak. Matička vychycená. No, tady máme další plodovek. A jen to tady, já jí to tady pak nazabruju. Počkej, jsou to samosanka. Souše mám, myslím, nazabruju. Tak, aby donutil, tam padá ten příkrm, který oni už nechcou. Se rozklad víc a tady už je pil. Tady už je pil. 6 zaplodovaných ranníků, 6x, 3, 18, no, usedne celý tady ten spodek. Tady už je krásně, dá sobě vidět, jak, dívej, jak jsou leskné, ono jsou další. Zaneseno nově dalšímu. Tak. Tady taky. Tady všude mají zásoby. Já udělám teď jednu věc, já už začnu skládat do toho horního, ale počkat, ne tady takovou hezkou, to ne. To nechám tady pěkně dole. Jenom ty tmavší si tam budu vyřazovat. Já tady mám donesený tady, ale ty tmavší si tam přesunu. Ale ne takhle zasobený, to ne, to rozhodně ne. To by totiž tam zůstalo v tom medníku. A bych vytáčel cukr a to právě je nechci. Takže. No, tenhle si dáme taky bokem.
Takže to jim tady nechám, takhle. Tohle jsou zásoby, jo. Tak ty dám taky bokem, protože ty taky posunu. Jo. Tady už je pil. Vedle pilu dám tady ten zásobní, co byl. Já to teďka takhle prohazuju záměrně, protože oni začnou čistit a přenášet, jo. Oni začnou čistit a přenášet a kde mám ten rozpěrač tady. A začnou mě, a ta matka to zaklade, ty volný prostory, protože to bude chtít mít tak, jak to bylo předtím. Já je to v podstatě narušuju. To, že si to teď můžu dovolit udělat, je proto, že už je na to počasí. A čili, že už je teplo a že má být teplo. Jinak bych to udělat nemohl, protože bych je narušil a podkladil. Jo, takže dáme tady plodovej pěkně. Tam zakouřeme, jak slezou. Konečně mě nevyhasl, za to se mě otevřel. Tak, tady je co? Tady je taky plot. Tak tady dám ten další poluzanesený, oni jsou na polu, což já právě chci. No, leskne se to tam, takže v podstatě oni ty zásoby si přenasijou a matička to bude chtít zaklást, aby to hnízdo bylo v celku. Nedávám jim tady zatím do toho ležanu mezi stěnu, protože vím, že se potřebují víc rozjet tady. Tak, tady je otevřený plot. To nechám u toho. Jeden. Tak, a tady mám nachystanou další, jo. Slesknou si se první snužkou. A to opět dám mezi ty dva zaplodovaní, protože tady je plot. Jo, tady je plot. To znamená, že v podstatě na dvou místech se mi ten plot jak kdyby roztrhl. A vložil jsem tam mezi stěny s neuzavřeným nanošeným nektarem, to oni přenosijou a matka to zakládá ty buňky. No, tím je v podstatě roztáhnu. Donutím, aby se roztáhly. Tak, dáme tady. Kaž, to je celkem, ale tady je plot ještě. Ne, semka ten plot. No tak tady je 7 rámků plodu, no tak vlastně tak rychle se rozjede, jak se to vylíhne. To je pravda. Ale měla tady opravdu vynechávku, čekal jsem, že bude delší dobu slabší, ale ona vlastně z nějakého důvodu udělala, aby to uhřáli prostě, no, protože tady fakt bylo zima. To všichni víme. Kdo máme včelstva na Vysočině nebo vejš. No, tak, co je tady? Tady je taky ještě trocha plodu a zásoby. Takže tomu přirazíme. Co je tady? Tady je čerstvě donesený, se to leskne. A tady je trocha uzavřených cukerných. No, tohle je zrovna adept, tady je to jenom troška těch cukerných, jinak je to čerstvý všecko. Tak tohle je zrovna adept, který dám nahoru. Tady je dost cukerných, tak tenhle tady nechám. To je někde ještě zásoby? Ne, to už jsou všechno souše. Tak, jo, to už jsou všechno vybrané souše. Zemlouvu. Takže tohle to dám nahoru. Do medníku. Tam jsou čerství, aspoň je tam budu lákat. Už má jeden medník. A teď budou mít pěkně druhé. Stavební tady mají na kraju, tady mají taky co dělat. Čili já se ještě pám, jestli tady nemám nějakou hezčí nahoře. Myslím, že jsem tady měl, že bych jim přesunul dolů a nahradil právě. Dole chci mít jenom hezky, já se pak podívám, já to budu muset sklopit a probrat. Teďka to tady srazím. Tak. Tak. A vypustím matičku už. Tak. Šupiš.
chvíli, kdy člověk otevře, tak chce jít na druhou stranu. To tak bývá. Ne? Tak. Běž za svýma. Tak, a jdeš. A jdeš pěkně domů. Je to tak. No. A je doma. No. Tady pak doplním, ještě si donesu souše, čili už bude mít normálně plnohodnotný prostor nad sebou. Medník. 7 rámků má v této chvíli to včelstvo s plodem, takže to není zase tak zlý, čekal jsem, že to bude horší, protože tady bylo přerušené kladení tou matkou, ale jak je vidět, tak to není nějak zlý. A v této chvíli už bude po celém prostoru dána mateři mryška. Musím otočit jenom tak, aby tam byly hezky ty průlezy. Všude. Každé uličce nejlépe. A budou zpřístupněny oba dva medníky. Už byl jenom jeden a tady to měli zateplený s tyrudrovou deskou tady na té straně, kde ploduje, ale teď už to bude otevřený celý a bude umožněn vstup s čelem do celého prostoru medníku. Jo? Myslím si, že včelstvíčko je nachystáno do velkého rozvoje. Je to tak, že tady na Vysočině je všechno nachystáno. Tady je to v podstatě začala opravdu první větší snužka, všechno tady už kvete, ale tady je to prostě nachystáno. Tady to tak prostě je, protože Vysočina není Brno. A v tom je toto krásný, už jenom v tom, jak je to jiný. Jak člověk může hodnotit, může to opravdu porovnávat a je to opravdu hodně jiný. Tak v této chvíli jim to tak pěkně zavřu. Tak, na chvíli to z ruky, ale to nevadí. Tak. A včeličky doopravdy dostanou doplněno tady. Mezi stěnky uzavřu je a můžou vesele vegetit. Vidíte, už se seznamujou, už sem lezou. Vidějou nad sebou otevřený prostor. A můžou veselé nosit. Oni něco už nosijou, ale je potřeba, aby se vylíhl ten plot, co tam je nachystán. Jak se vylíhne, tak to bude, tak přijde k obrovskému rozvoji náhlému, to tady na Vysočině bývá. Vesměs daleko rychlejší než v Brně a velice rychle prostě včely doženou to, co je teď už v Brně.